Ahoj, vítám vás u dnešního videa ze Star Stable. Konečně jsem nazbírala dostatečné množství tokenů, takže se vrhneme na tokenovou nakupovačku. Ještě než začneme, tak budu ráda, když mi zanecháte like a komentář, pokud se vám bude videjko líbit. Videjko můžete také sdílet. A pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videa, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem, protože má videa sleduje více neodběratelů než odběratelů a chtěla bych to zase jako trošičku předběhnout. Dál už vás nebudu zdržovat, jdeme se rovnou přesunout k dýni. Já teda doufám, že se mi to bude vejít do inventáře, protože já u sebe nosím všechno tohle z to smetí, protože permanentně to tady sbírám, i když už mám teda všechno, ale chci mít zásobu na třeba příští rok, takže to tu furt sbírám a přijde mi takový blbý furt to chodit dělat to do té skříně, takže, takže prostě to nosím u sebe v inventáři. A uvidíme, jestli se to tam bude vejít. Tak, jako první nakoupíme ten Wednesday setík. Ta Wednesday má trošku jako jiný boty, než Wednesday nosila, pokud si, pokud se nepletu. Tak, to máme... Jež ne, ty fogo, teď jsem to málem, pane bože, neudějte stejnou chybu jako já. Málem jsem to koupila dvakrát, to jako nevím, co bych s tím dělala. Tak máme tady první setík, který se jmenuje God Academy. Chybí k němu teda pokrývka hlavy. Nenašla jsem pokrývku hlavy. A teď vlastně, až když ho předvádím, ten setík, tak jsem zjistila, že ten kůň na sobě nemá taštičku. Takže nevím, jestli k tomu chybí taštička, nebo jsem ji jenom přehlídla. Ještě se tam určitě vrátím dokoupit ten druhý setík. Tady k tomu setíku si řekneme to, že Uh, ty šaty se mi absolutně nelíbí na mým typu postavy. Nemůžu si pomoct, ale připadám si, jak když mám těhotenský šaty. Fakt se mi to vůbec nelíbí. A myslím si, že kdyby naše postavičky jako jsme si mohli zvolit ještě štíhlejší, ne nejde štíhlejší, prosím vás, než mi zase někdo budete psát do komentáře, ať si zajdu do Fort Pinty, tohle je nejštíhlejší postava, prosím pěkně. Tak uh, nevím, prostě myslím si, že by vypadaly mnohem líp, kdyby byly hubenější. Prostě kdyby to mělo ten pas štíhlejší, trošku já nevím, možná by potom vypadala jako zvon, ale teď v tuto chvíli já v ní prostě vidím těhotnou ženskou a vůbec se mi to nelíbí. Prostě já chci být atletická jestkyně. <laughs> Boty k tomu asi stylově OK, není to teda úplně jako že můj styl, ale jako nevím, co jiného by se k tomu hodilo za boty. Rukavičky síťový mám ráda. Pokrývka hlavy mě trošku k tomu mrzí, ale tím, že mířili na to vypadat jako Wednesday, tak chápu, že Wednesday pokrývku v hlavě nenosí. A když si k tomu vlastně přidáte ty copíky na, na, těch dvou stranách, ty černý, tak se bude Wednesday hodně podobat. Když se přesuneme na věci na koníka, tak uh, musím říct, že jsem ráda, že uh, mají mašličky, protože mašličky, já už jsem to říkala v klasické nakupovačce, uh, jsem dlouho u nějakého setu neviděla. Nevím, jestli jsem jenom ignorant, nebo jestli je nepřidávali. Každopádně jsem ráda za mašličky po dlouhé době. A hrozně se mi třeba líbí ta dečka. Strašně se mi líbí uh, ty, ty lepky v těch, uh, v těch švech. Sedlo se mi taky líbí, i když je prostě klasický černý, tak pořád je tam ta, ta, ten, ten detail té lepky, takže to se mi líbí. Kamašky taková klasika asi. A líbí se mi ta lepka na té na čele. Ne, to asi jako není úplně čelenka. Prostě na tom křížku, na tom, na tom čele. Uh, to se mi taky líbí. Tak, přesuneme se zpátky k dýni a dokoupíme druhý setík. Tak, když teď kon odsunu tohle z protože úplně nechci, aby jsem to koupila omylem znovu, tak se podíváme na tenhle setík. Já ho koupím zase celý. To je teda tentokrát westernový styl. A no jo, fakt tu není ta štíčka. Wednesday nemá právo nosit taštičku. A v čem má jako nosit ruku? Kde je, kde je taštička na ruku? Kde máme ruku, mazlíčka? Fakt to není taštička? jo, já jsem myslela jenom, že jsem jí přehlídla a že jsem prostě jenom pitomec a ona tam fakt není. Každopádně tady ty setíky můžeme znát z loňska, to už si kupovat nebudeme, protože to vidíte, že mám nakoupeno a určitě to bude v tokenový nakupovačce z loňského roku, protože tokenový nakupovačky já od jak živa natáčím. Takže určitě to zpětně dohledáte a tady ty šatičky já asi úplně jakoby nechci, takže... Uh, takhle, když to projedu ještě jednou, takhle prostě všechno máme. Máme, máme, yes. Tak už víc nechci. Máme tady druhý setík, který se jmenuje Highland Rebel, no a tento setík je uh, taková strašně zvláštní spatlanina pro mě, já nevím. Ale uh, jakoby jednotlivý kousky zase některý OK, ale dohromady to vypadá strašně divně. Líbí se mi ten styl toho klobouku. Ten topík je takový, že bych ho zase dala prostě tí štíhlejší postavě, protože takhle ona je jak želící prkno rovná. A nelíbí se mi tyhle ty, vlastně na těchhle nových postavách tyhle ty topy, co mají ty holí pupky. Dřív se mi to líbilo, ale prostě pokud nebudeme mít přesýpací hodiny postavy, tak je to odporný. Prostě v mých očích, já nevím, já se a jestli se to někomu líbí, ale mně se to strašně nelíbí. Každopádně sukně, sukně není špatná, ale úplně nejsem fanouškem sukní, protože prostě já nevím, jezdit v sukně na koni mi přijde takový jako hrozně divný. Ale pokud chodíte třeba s přáteli na diskotéku nebo na nějaký akce mimo koně, tak určitě využijete, mě se na ní bude ve skříni zase jenom prášit, takže nevím, nevím, ty boty. Uh, si myslím, že se k tomu absolutně nehodí. Ale nevím, já úplně nejsem jakoby na módu, jo? Já nejsem moc na módu, já prostě nosím to, co je mi pohodlný a co se mi líbí, ale úplně nejsem nějaký jako módní guru. Ale přijde mi to, že se to fakt jako k sobě nehodí. Rukavičky nejsou úplně špatný, a když se přesuneme na koníka, tak teda k tomuhle setu nejsou mašličky, ale má to taštičku, jo, takže, takže se na to všecko podíváme. Dečka, Uh, není ošklivá, ale co mě zase mrzí, uh, tyhle, ty, detaily, ten řetízek s, tou, s tím hrotem, uh, už jsem na nějaký dečce chválila, nevím jestli loni nebo nevím kdy to bylo kde, ale co se mi, je to, je, to, je to hezký, dobrý nápad, ale nelíbí se mi provedení, radši bych to měla ve 3Dčku. Takhle je to zase jenom takový jako nakreslený motiv, a kdyby to bylo 3 d tak si myslím, že je to mnohem hezčí. Myslím si, že v dnešní době, kdy ty hry vypadají kolikrát tak, jak vypadají, by to nemuselo být těžký. Přece jenom jako ta hra je docela drahá. Jo? Myslím si, že když si účtu takovouhle sumu za tu hru, tak bych snad měla umět dělat 3D věci. Nevím můj názor, jo, jako já sama bych to neuměla, jo, ale to je taky důvod, proč já prostě nemám žádnou hru, za kterou bych sem si účtovala peníze. Ale myslím si, že jakoby takhle 3 dčkový by to vypadalo mnohem líp, než takhle jako nakreslený sedlo. Není vošklivý, to se mi jako, docela líbí. Uh, ta Taštička je fajn, ta je pěkná. Kamašky jsou taky pěkný. a uh, takhle tady ta uh, úzdečka. Já nejsem moc fanoušek těchhle těch úzdeček, co mají takhle kolem. Ah, moment, co mají takhle kolem těch uší, mně se moc tyhle, ten styl uh, úzdeček nelíbí, ale tady ta zrovna musím říct, že mi nějak jako nevadí. Vím, že mám jednu úzdečku, kde uh, jsem si toho vůbec nevšimla nejdřív, že to má takhle kolem uší. A je to jiná barva, je to jiná barva než ten zbytek té úzdečky, jo? že to doslova svítí do těch očí a tam je to přijde fakt jako příšerný. Ale tahle, ta, tady mi to vůbec nevadí. A dokonce se mi to i docela líbí, takže, což je jako zázrak. Jo? Takže takhle asi bych zhodnotila a takhle bych asi zhodnotila teda tento setík. Z těchto těch dvou setíků těžko říct, který se mi líbí víc, protože oba mají něco, co se mi absolutně nelíbí a něco, co se mi líbí. Spíš bych asi řekla, že co se týče věcí na koně, tak u obou setů OK, ale co se týče věcí na jezdce, tak z tohohle setu asi, asi ocením nejvíc ten klobouk, možná rukavice a z toho druhého setu absolutně neocením ty šaty a, a, asi ani ty boty, protože těch bot já nejsem úplně fanoušek, takže uh, Mám z těch setů takový strašně smíšený pocity a vůbec nevím, Uh, jak je ohodnotit? Ten první setík bych dala takových 7 uh, z 10 a ta sedmička je tam hlavně, protože ten set na toho koně je fakt bomba. A uh, tady ten setík bych dala asi 4 z 10, protože tam uh, na toho jezdce to se mi vůbec nelíbí, takhle ten komplet. A u toho koně hodně strhávám za ty, za ty řetízky, který mě fakt jako strašně bolí do očí. Tak, to by bylo z dnešní nakupovačky všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Samozřejmě, jak už jsem říkala na začátku, budu ráda, když mi dáte vědět prostřednictvím lajku, komentáře, video můžete také sdílet. Pokud ještě nemáte a líbí se vám má videa, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem, ať zase trošku zvedneme ten počet odběratelů a snížíme počet neodběratelů, no kteří sledují má videa. S odběrem se nezapomeňte zapnout zvoneček, pokud chcete, aby vám chodilo upozornění. No a my se uvidíme u dalšího videjka. Moc krát děkuji za zhlédnutí, za vaší podporu, mějte se krásně, ahoj!